Každý z nás pamatoval, nikdo z nás obou nemohl zapomenout na tweedový oblek té zvláštní rzivé barvy, na šaty, v nichž onoho dopoledne k nám prvně přišel do Baker Streetu. Sirka ještě jednou vzplála, ukázala nám zřetelně ležící postavu a pak zhasla na dobro, stejně jako naše naděje. A tma se rozprostřela v úkol a temnota zoufalství uvnitř v našich srdcích. Holmes zastejnal a jeho tvář bíle prosvítala tmou. Ach, ten ničema. Holmesi, nikdy si neodpustím, že jsem ho ponechal osudu. Moje vina je větší než vaše, Watson. Jen proto, abych měl důkazy plně pohromadě a kompletní, jsem zahodil život svého klienta. Je to největší rána, jaká mě stihla v celé mé kariéře. Ale jak jsem mohl vědět, že dá svůj život v šanc na blatech přes všechny moje výstrahy? A my museli slyšet jeho volání o pomoc. Pane Bože, ty výkřiky hrůzy. A nebyli jsme z toho zachránit, Holmesi. Kde je ta psí bestie, která ho vehnala do smrti? Možná, že v tuto chvíli číhá zde někde mezi skalami. A Stapleton? Kde je Stapleton? Musí pikat za své činy. Odpiká je. O to se postarám. Strýc a synovec byli zavražděni. Jeden byl k smrti vyděšen pohledem na zvíře, jež považoval za nadpřirozeného tvora. Druhý byl vehnán do skázy na panickém útěku, chtěje mu uniknout. Ale nyní musíme prokázat spojitost mezi zvířetem a mezi člověkem. Mezi psem a Stapletonem. Proč bychom ho nemohli zatknout již nyní? Naše důkazy nejsou ještě usvědčující. Ten člověk je opatrný a prohnaný na nejvyšší stupeň. Nesejde na tom, co víme, ale co můžeme prokázat. Dopustíme-li se jediného chybného tahu, může nám padouch ještě i teď uniknout. Co tedy můžeme dělat? Budeme mít hodně práce, ale až zítra. Dnes nám už nezbývá, než prokázat poslední službu našemu příteli. Musíme někoho přivolat, Holmesi. Sami bychom nedokázali odnést ho až do zámku. Watsone! Watsone! Pro boha živého, zbláznil jste se, Holmesi? Vous, ten člověk tady má vous. Co to říkáte, vous? Není to baronet. Je to můj soused trestanec. Počkejte. Opravdu je to ta tvář, která na mne civěla ve světle svíčky přes balvan. Je to tvář Seldena, toho zločince. Ach, teď se mi rozbřesklo, Holmesi. Vždyť baronet daroval své obnošené šatstvo Barrymorovi. Boty, čepice, ano, všechno je jeho. A ty šaty, které dal Sir Harry Barrymorovi, tedy stály toho chudáka život. Je dostatek jasné, že pes byl naučen na baronetovu stopu pomocí nějakého kousku baronetova oblečení. Snad to byla ta bota ukradená v hotelu. A tak uštval toho člověka. Je tu však jedna velmi podivná okolnost. Jak Selden v té tmě poznal, že ho stopuje nějaký pes? Slyšel ho. Otrlý, otužilý člověk, jako tento trestanec, by nestratil hlavu jen proto, že slyší na blatech štěkat psa. A jistě by také nepropadl takové panice, aby řval o pomoc a riskoval tím, že bude chycen. Proč propadl panice, když pes byl ještě od něho vzdálený? Jak poznal, že pes je ve stopách jemu? Holmesi, za předpokladu, že naše dohady jsou správné... Nic nepředpokládám. Dobrá. Tedy, proč byl pes dnes večer puštěn na blata? Nemyslím, že se po blatech potuluje stále. Stapleton by přece psa neodvázal, pokud by nevěděl, že tam bude Sir Henry. Můj hlavolam je mnohem těžší než váš, neboť se domnívám, že odpověď na vaši otázku dostanete velmi brzo. Kdežto záhada, kterou mám na mysli já, zůstane snad nerozřešena na věky. Teď se musíme rozhodnout, co podnikneme s tělesnými pozůstatky zde toho člověka. Nemůžeme je zde ponechat na pospas liškám a havranům. Snad bychom ho mohli odnést do některé z chýší a pak to oznámit policii, ne? Správně. Nepochybuji, že mi dva... Počkejte, Watson. Vidíte tamhle to rudé světelko? Ano. A co to je? Špička hořícího doutníku, Watson. Ano, vypadá to tak. A víte, komu patří? Stapletonovi. Nikomu jinému, ano, přichází sem.
Ani slovem neprozraďte své podezření. Ani slůvkem. Sice všechny mé plány zhroutí. To snad nejste opravdu vy, doktore Watsone. Jste poslední člověk, kterého bych se nadál na blatech v tuto noční dobu. Ale, co pak je to tamhle? Stalo se někomu něco? Ne, neříkejte, že je to váš přítel Sir Henry. Kdo to je? Je to Selden. Ten člověk, který unikl z Princetonu. Co to? I pro pána. Toť hrozný případ. Jak pak se mu to stalo? Máme dojem, že spadl tam z té skály a zlomil si vaz. Můj přítel a já jsme se procházeli po blatech, když jsme zaslechli jeho výkřik. I já jsem slyšel výkřik a proto jsem vyšel z domu. Pomyšlení na Sira Henryho mne znepokojilo. A proč jste myslel právě na Sira Henryho? Protože jsem ho pozval k nám. Když nešel, byl jsem překvapen a přirozeně byl jsem jat obavami o něho, jak jsem zaslechl výkřiky na blatech. Mimochodem řečeno, neslyšeli jste kromě výkřiků nic jiného? Ne. Vy ano? Ne. A co jste tedy měl na mysli? Ale to víte, venkované si vypráví o strašidelném psu a podobně. Tvrdí se, že jeho za noci na blatech slyšet. Tak mi napadlo, zda jste nezaslechli něco, co by tomu nasvědčovalo. Nic takového nebylo slyšet, pane Stapletone. Tak. A jak si vysvětlujete smrt toho chudáka? Nepochybuji o tom, že zde nakonec strachy a strádáním zešílel. V tom nepříčetném stavu asi pobíhal po blatech a přitom spadl se skály a zlomil si vaz. To je pravděpodobná teorie. A co vy o tom soudíte, pane Sherlocku Holmesi? Umíte hbitě zjistit totožnost? Očekávali jsme vás zde v našem kraji od chvíle, kdy sem přijel doktor Watson. Přibyl jste včas, abyste spatřil tragedii. Ano, tak jest. Povezu si zítra do Londýna nepříjemnou vzpomínku. Vy se už zítra vracíte? Ano, mám to v úmyslu. Tak. Doufám, že vaše návštěva vrhla trochu světla na události, kterými si zde lámeme hlavu. Člověk nemůže mít vždycky úspěch, než doufal. Detektiv potřebuje fakta, nikoliv pověsti a povídačky. Ano. Nemohu říci, že bych byl spokojen s výsledky svého zájezdu. Ano. A pokud jde o toho nešťastníka, navrhl bych ho dopravit ke mně domů, ale brání mi v tom ohled na sestru, která by se příliš vyděsila. Myslím si, že se do rána nic nestane. Zakryjeme-li mu něčím tvář. Ano, to bude to nejlepší. A tak jsme také udělali. Odolali jsme Stapletonovu pozvání, abychom zašli k němu a vydali jsme se Holmes a já na cestu do zámku. Stapletona jsme nechali, aby šel domů sám. Když jsme se ohlédli, viděli jsme osamělou postavu, jak se pomalu šine po rovině blat. A viděli jsme také tu černou šmouhu na postříbřené stráni, která ukazovala, kde leží muž, jenž zde došel tak hrozného osudu. Konečně došlo k boji zblízka, Watsone. Je to muž troufalý až k drzosti a umí se věru ovládat. Nezhroutil se, ani když zjistil, že jeho nástrahám padl za oběť někdo načisto jiný. A přece to pro něho musela být rána vpravdě krošivá. Řekl jsem vám, Watsone, v Londýně a říkám vám nyní znova, že jsme ještě nikdy neměli nepřítele hodnějšího naší oceli. Mrzí mě, Holmesi, že vás viděl. I mne to zprvu mrzelo, leč nebylo vyhnutí. Ví tedy, že jste zde. Jak se to asi projeví na jeho plánech? Je možné, že bude opatrnější. Ale snad ho to přiměje k zoufalému výpadu. Jako většina chytrých zločinců spoléhá snad příliš na svou chytrost a bude si myslet, že nás dokonale oklamal. Proč bychom ho neměli zatknout už teď? Můj milý Watsone, dejme tomu, že bychom to udělali. Ale co bychom tím pro pána získali? Nic bychom mu nedokázali. V tom je ta jeho satanská prohnanost. Kdyby operoval prostřednictvím nějakého člověka, mohli bychom sehnat jakýs taký důkaz, ale žádný velký pes sám o sobě, i kdybychom ho vyvlekli na světlo boží, nám nepomůže hodit oprátku na krk jeho pána. Ale máme přece důkazy, Holmesi. Nemáme ani stopu důkazu. Máme jenom předpoklady a dohady.
U soudu by se nám vysmáli, kdybychom jim přišli s takovou zkazkou a s takovým svědectvím. Je tu například smrtka Charlese Holmesi. Jenž byl nalezen bez známek zranění. Vy, já, my oba víme, že zemřel zděšením a víme také, co ho zděsilo, ale jak chcete zařídit, aby to vědělo i 12 prozaických porodců, Watsoné? Kde máte nějaké stopy velikého psa? Kde máte rány po jeho tesácích? My ovšem víme, že žádný lovecký pes nekousne nic mrtvého a že Sir Charles byl mrtev dřív, než ho ta bestie dohonila. Ale to všechno musíme dokázat. A nejsme to tak učinit. A co dnešní večer, Holmesi? Nejsme na tom po dnešním večeru o nic lépe. Ani zde nebylo přímé souvislosti mezi psem a mezi Seldenovou smrtí. My toho psa přece vůbec neviděli. Slyšeli jsme ho, ale nemůžeme dokázat, že se hnal po Seldenově stopě. A navíc není tu vůbec žádného motivu. Ne, drahý příteli, ne. Musíme se smířit s faktem, že zatím nemáme jediného důkazu. A že nám nezbývá, než riskovat cokoliv, jen abychom nějaký důkaz získali. Jak to míníte udělat, Holmesi? Skládám veliké naděje v Lauru Lyonsovou. A kromě toho také v nějaké své plány. Doufám, že zítřkem získám nad zločincem vrch. Chtěl bych vás, Watsone, ještě důtklivě požádat o jedno. Ani slovem se nezmíňte před baronetem o psu. Alespoň s větším klidem podstoupí zatěžkávací zkoušku, která ho čeká zítra, kdy je, pamatuji-li se správně na vaše hlášení, pozván k těm lidem na večeři. Ano, na zítřek je pozván stejně jako já. V tom případě se musíte omluvit, Watsone. Neboť je nutné, aby Sir Henry šel sám. A nyní pospěšně snad ještě něco dostaneme k večeři. Zítra, Watsone, odhalíme s konečnou platností toho záhadného psa baskervillského. Sir Henry byl příchodem Sherlocka Holmese spíše rozradostněn než překvapen, neboť již několik dní očekával, že ho vývoj událostí z Londýna přivábí. Nicméně zvedl obočí, když viděl, že můj přítel nemá žádná zavazadla a že neuvádí ani žádné vysvětlení, proč tomu tak je. Sir Henry a já jsme se záhy na Sherlocka Holmese složili a zásobili ho vším potřebným. Čekal mne ještě nemilý úkol informovat manžele Barrymorovi o Seldenově smrti. Učinil jsem tak co nejšetrněji a Barrymore snad v hloubi svého srdce pocítil bezmeznou úlevu. Jeho žena však hořce plakala. Když jsme pak zasedli k opožděné večeři, zeptal se Sherlock Holmes. Co jste dnes celý den dělal, Sir Henry? Nudil jsem se, pane Holmesi. Nudil. A chodil po domě od ničeho k ničemu po celý den od chvíle, kdy Watson dnes ráno odjel. Přesto myslím, že si zasloužím trochu pochvaly za to, že jsem držel slovo. Kdybych nebyl přísahal, že sám nevídu, mohl jsem mít pestřejší večer, neboť Stapleton mi vzkázal, zda bych k ním nepřišel. Nepochybuji, že byste v tom případě byl v skutku měl pestřejší večer. Mimochodem řečeno, zřejmě si nějak neceníte toho, že jsme pro vás truchlili, domnívajíce se, že jste si zlomil vás. Jak to? Ten ubožák Selden měl na sobě vaše šaty. Obávám se, že váš komorník, který mu je dal, bude mít opletání s policií. Není to pravděpodobné. Pokud vím, nebyly na nich žádné monogramy. To má štěstí. Lépe řečeno, všichni máte štěstí, neboť jste všichni v té věci na štíru se zákonem. Opravdu nevím, zda bych nebyl jako svědomitý detektiv především povinen zatknout celou domácnost. Watsonova hlášení obsahují řadu velmi usvědčujících důkazů. Ovšem. Ale jak je to s naším případem? Už jste si z toho zmatku něco vybral? Nemohu tvrdit, že bychom my dva, doktor Watson a já, z toho byli nějak zmoudřeli za tu dobu, co jsme zde. Myslím, že budu zanedlouho to situaci vám objasnit. Je to věc kromobyčejně nesnadná a mimořádně složitá. Je mnoho bodů, které ještě vyžadují vysvětlení, ale mohu říci, že už svítá. Víte, jeden fakt jsme zjistili, jak vám Watson již nepochybně pověděl. Slyšeli jsme psa na blatech.
takže mohu odpřisáhnout, že nejde jen a jen o planou pověru. V Americe jsem mýval psy a rozhodně poznám, co je psí vytí. Jestli dokážete toho zdejšího psa uvázat na řetěz a opatřit náhubkem, jsem ochoten prohlásit vás místopřísežně za největšího detektiva všech dob. Myslím, že mu náhubek dám a že ho spolehlivě uvážu. Poskytnete-li mi svou pomoc? Cokoliv mi řeknete, všechno udělám. Výborně. A budu po vás kromě toho chtít, abyste to udělal v slepé poslušnosti, aniž se budete ptát na důvody. Jak si přejete? Učiníte-li to, myslím, že máme dobré vyhlídky na brzké řešení našeho problému. Nepochybuji. Náhle se odmlčel a zadíval se strnule někam do prázdna nad mou hlavu. Lampa mu svítila přímo do obličeje a jeho tvář byla tantické soše zosobňující intelekt a napětí. Co se děje, Holmesi? Sklonil hlavu a podíval se na nás a věděl jsem, že potlačuje nějaké vnitřní vzrušení. Jeho rysy byly stále ještě klidné, ale oči mu svítily radostí a triumfem. Mával rukou směrem k portrétům, jejichž řada zdobila protilehlou stěnu. Promiňte znalcovu obdivu. Watson sice tvrdí, že o umění nemám nejmenší potuchy, ale to z něho mluví pouhá závis, protože se naše názory na malířství rozcházejí. Nicméně mohu prohlásit, že toto je řada portrétů skutečně znamenitých. No, to rád slyším. Já sám nepředstírám, že tomu rozumím a rozhodně bych se v porotě, která posuzuje koně nebo chovné býky, uplatnil lépe než v žery malířské. Nevěděl jsem, že máte čas na takové věci. Rozumím tomu dost, abych poznal dobrou věc, když ji vidím. Dal bych krk na to, že to je Kneller, tam ta dáma v modrém hedvábí. Ano. A ten korpulentní gentleman v paruce by měl být originál Reynolds. Správně. Předpokládám, že jsou to portréty rodinné. Do jednoho. Znáte jejich jména, Sir Henry? Barrymore mne podrobil výcviku a myslím, že bych svou lekci dokázal slušně odříkat. Dobrá, kdo je ten muž s dalekohledem? To je kontradmirál Baskerville, jenž sloužil pod Rodneyem v západní Indii. Muž v modrém kabátě a se svitkem papíru je Sir William Baskerville, jenž byl za Williama Pitta předsedou výboru dolní sněmovny A co ten kavalír přímo proti mně, ten v černém sametu s bílými krajkami? Máte plné právo dozvědět se o něm. On je příčinou všeho zla. Je to nectný Hugo, který přivolal psa na rod Baskervillů. Na toho hned tak nezapomeneme, že? I pro pána vypadá spíš jako učiněná putička. Ale musím přiznat, že mu z očí kouká skutečný ďábel. Představoval jsem si ho jako muže robustnějšího, spíš jako hulváckého hromotluka. O autentičnosti portrétu není pochyb, neboť jméno i letopočet 1647 jsou napsány na rubu plátna. Holmes už toho mnoho nenamluvil, ale zdálo se, že ho kontrfej starého flamendra a výtržníka magicky přitahuje, neboť po celou dobu večeře z něho oči skoro nespustil. Teprve mnohem později, když se Sir Henry odebral do svého pokoje, jsem zvěděl, jakými cestami se brali myšlenky Sherlocka Holmese. Přinesl ze svého pokoje svícen a zavedl mne zpátky do jídelny. Zvedl svíčku a přiblížil ji k starému stemnělému portrétu na zdi. Vidíte tam něco, Watsone? Nevšímejte si toho širokého klobouku s vlajícím pérem, splývajících vrkočí, ani toho krajkového límce. No, jak vám připadá ta ostře rýsovaná přísná tvář? No, není to přímo brutální obličej, spíš trochu afektovaný, tvrdý a přísný. A co ta neúsměvná ústa? Tenké pevně stisknuté rty? A ty chladné pánovité oči? Je podobný někomu, koho znáte? Čelist připomíná trochu Sira Henryho. Snad. Nepatrným náznakem. Ale posečkejte okamžik.
takhle zakryjeme ten široký klobouk a dlouhé kadeře. A co teď? Watson? Pro boha živého. Tvář Jacka Stapletona. Tak, vidíte. Mé oči jsou cvičeny zkoumat obličeje, nikoli kudrlinky kolem nich. Schopnost prohlédnout přestrojení patří k nejzákladnější kvalifikaci detektiva. Ale to je úžasné. Mohl by to být jeho vlastní portrét. Ano, je to zajímavý příklad atavismu. V tomto případu jak po stránce tělesné, tak i duševní. Studium rodinných portrétů by člověka mohlo obrátit na víru v převčelování. Ten člověk je typický Baskerville, to je naprosto zřejmé. Ano, včetně chuti na dědictví. Tak jest, Watsone. Náhoda, která nás přivedla k tomuto portrétu, nám poskytla jeden z článků, které jsme v řetěze důkazů nejvíce pohřešovali. Už ho máme, Watsone. Už ho máme. A troufal bych si odpřísáhnout, že než uplyne zítřejší večer, bude se třepetat v naší síti jako motýly, které sám chytá. A potom špendlík, kousek korku a cedulku s jménem a zařadíme ho do Baker Streetské sbírky. Zřídka jsem ho slyšel smát se a pokaždé to věštilo něčí konec. Vstával jsem ráno časně, ale Holmes musel být na nohou už mnohem dříve, neboť oblékaje se, spatřil jsem ho oknem, jak se odněkud vrací do zámku. Zavolal na mne a jeho hlas zněl radostnou činorodostí. Ano, dnes budeme mít rušný den. Sítě jsou rozestřeny a co nevidět začne výlov. Než mine den, uvidíme, zda jsme tu naši velkou dravou štiku chytili, či uklouzlali nám ze zátahu. Už jste byl na Blatech, Holmesi? Poslal jsem z Greenpenu do Princetonu zprávu o Seldenově smrti. Myslím, že nikdo z vás nebude mít žádné nepříjemnosti. Skoro vám to mohu zaručit. Také jsem hovořil se svým věrným Cartwrightem a uklidnil jsem ho, že se mi nic zlého nepřihodilo, sic by mi určitě byl umřel žalem u dveří mé chýše jako pes na hrobě svého pána. A co je dalším bodem programu, Holmesi? Vyhledat Sira Henryho. Ale už je tady. Dobré jitro, Holmesi. Dobré jitro. Vyhlížíte jako generál, který se svým náčelníkem štábu sestavuje plán bitvy. Přesně jste vystihl situaci. Watson se právě ptal, jak zní rozkazy, které má vykonat. A totéž se ptám i já. Výborně. Pokud vím, jdete dnes na večeři k našim přátelům Stapletonovým. Doufám, že půjdete také. Jsou to nadmíru pohostinní lidé a jistě budou velmi rádi, když vás uvidí. To arciť budou. Jenomže bohužel Watson a já musíme do Londýna. Do Londýna? Ano. Jsem přesvědčen, že v tomto stádiu vyšetřování budeme tam užitečnější než jste. Ustahromu, Holmesi. Doufal jsem, že se trváte při mně až do úspěšného zakončení případu. No, zámek a Blata nejsou zrovna příjemné bydlo, když je tu člověk sám. Vážený příteli, musíte mi slepě důvěřovat a dělat přesně to, co vám říkám. Můžete svým hostitelům říci, že bychom s největší radostí přišli s vámi, ale že nás naléhavá záležitost odvolala do Londýna, že však doufáme, že se brzy do Devonshire zase vrátíme. Nezapomenete jim to vyřídit? Trváte-li na tom? Ujišťuji vás, že není vyhnutí. A kdy si přejete odjet? I hned po snídani. Pojedeme vozem do Coombe-Tracey, ale Watson zde nechá své věci jako zástavu, že se k vám opravdu vrátí. Watsone, vy napíšete Stapletonovi omluvný dopis, že litujete, ale že nemůžete přijít. Ano, Holmesi. Ne, pánové, mám 100 chutí jet do Londýna s vámi. Proč bych tu zůstal sám a sám? Protože zámek Baskerville je vaše přikázané stanoviště. Protože jste mi dal čestné slovo, že uděláte, co vám bude řečeno a já vám říkám, abyste zůstal. Dobrá. Zůstanu tedy. A ještě jeden pokyn. Přeji si, abyste jel k vašim přátelům vozem. Až tam dojedete, pošlete však vůz zpět a řekněte jim, že se hodláte vrátit domů pěšky. Mám jít přes Blata? Ano. Ale to je přece právě to, před čím jste mě tak často varoval. Tentokrát můžete cestu vykonat bezpečně.
Kdybych neměl plnou důvěru ve vaši statečnost a odvahu, nežádal bych to, ale je naprosto nutné, abyste tak učinil. V tom případě to tedy udělám. A je-li vám život milý, nejděte přes blata jinudy, než po přímé stezce, která vede od Stapletonova domu ke Grimpenské silnici a ještě vaší normální cestou domů. Učiním přesně, co říkáte. Výborně. Rád bych odsud vyrazil co nejdříve po snídani, abych byl ještě odpoledne v Londýně. Tento program mě velmi překvapil. Ačkoliv jsem si pamatoval, co Holmes včera řekl Stapletonovi, totiž, že zítra odjíždí. Přitom mi ovšem vůbec nepřišlo na mysl, že by Holmes mohl chtít, abych odjel s ním. Ani jsem nechápal, jak můžeme oba být pryč v době, kterou Holmes sám označil za kritickou. Nedalo se však vůbec nic dělat, než mlčet a poslouchat. Rozloučili jsme se tedy s naším posmutnělým sklíčeným přítelem a za 2 hodiny jsme byli na nádraží v Coombe Tracey. Vystoupili jsme z vličky a poslali štolbu neprodleně zpátky. Na nástupišti čekal Cartwright. Máte pro mě nějaké rozkazy, pane Holmesi? Ano. Pojedete tímto vlakem do Londýna, Cartwrightem. Jakmile tam budete, okamžitě zatelegrafujte mým jménem Siru Henrymu Baskervillovi. Ano, pane. A v telegramu mu sdělíte, že jsem někde na zámku patrně zapomněl nebo ztratil zápisník. Zápisník. Dobrá. A najde-li se, že ho prosím, aby mi ho doporučeně poslal do Baker Streetu. Ano, prosím. To okamžitě provedu. Ještě něco, pane. Ve zdejší dopravní kanceláři jsem pro vás vyzvedl tento telegram. Děkuji, Cartwrighte. Lestrade. Potvrzuji příjem vašeho telegramu. Přivezu nevyplněný zatýkač. Přijedu v 5:40. Lestrade. To je vocně odpověď na mou ranní depeši. Ano. Lestrade je podle mého názoru dnes nejlepší z úředních detektivů a je možné, že budeme potřebovat jeho přispění. A nyní, Watson, nemůžeme, myslím, učinit nic užitečnějšího, než navštívit vaši známou paní Lauru Lyonsovou. Jeho bitevní plán se mi začal rýsovat. Používá baroneta k tomu, aby přesvědčil Stapletona, že jsme opravdu pryč, zatímco se ve skutečnosti vrátíme právě včas, kdy nás asi bude třeba. Zmínili se Sir Henry Stapletonovům o telegramu z Londýna, rozptýlí tím zatím všechny jejich případné pochybnosti. Měl jsem dojem, že už vidím síť, jak se zatahuje kolem té naší dravé štiky. Paní Lyonsová byla ve své kanceláři a Sherlock Holmes zahájil rozhovor s otevřeností a přímostí, která ji notně ohromila. Vyšetřuji okolnosti, za nich zemřel Sir Charles Baskerville. Zde můj přítel doktor Watson mě informoval o tom, co jste mu sdělila a také o tom, co jste v této věci zatajila. Co jsem zatajila? Přiznala jste, že jste požádala Sira Charlese, aby byl v 10 hodin večer v Tisové aleji u bránky. Víme, že to bylo místo i hodina jeho smrti. Zatajila jste, jaká souvislost je mezi jeho smrtí a vaší schůzkou? Není žádné souvislosti. V tom případě by věru muselo jít o mimořádnou shodu okolností. Leč mám za to, že se nám přece jenom podaří nějakou souvislost prokázat. Mluvím s vámi, paní Lyonsová, naprosto otevřeně. Podle našeho názoru byl Sir Charles zavražděn a může se stát, že do vyšetřování bude zapleten nejen váš přítel Stapleton, ale i jeho manželka. Jeho manželka? Není to už žádné tajemství. Osoba, která se zde vydává za jeho sestru, je ve skutečnosti jeho manželka. Jeho manželka? Jeho manželka není přece ženatý. Dokažte mi to. Dokažte mi to a jestli to můžete dokázat. Předpokládal jsem, že budete chtít mít důkazy a zařídil jsem se podle toho. Zde je fotografie té dvojice, pořízená v Yorku před 4 roky. Na robu snímku jsou označeni jako paní a pan Vandelerovi. Nebude vám však zatěžko poznat pana Stapletona a také jeho domělou sestru, znáte-li ji od vidění. Zde jsou 3 písemné výpovědi hodnověrných svědků. Všichni podávají popis manželů Vandelerových, někdejších majitelů soukromé školy u svatého Olivera. Přečtěte si ty a řekněte mi, můžete-li o totožnosti této dvojice ještě pochybovat. Ta fotografie mi stačí. Prosím, madam. Pane Holmesi,
Tento muž mi nabídl sňatek za podmínky, že dosáhnu rozvodu. Lhal mi panu vším možným způsobem. Jakživ mi zřejmě neřekl jediného pravdivého slova. Proč? Domnívala jsem se, že všechno činí pro mé dobro, ale nyní vidím, že jsem nikdy nebyla nic jiného než nástroj v jeho rukou. Proč bych mu stála ve slově, když on mě nikdy ve slově nestál? Proč bych ho měla chránit před důsledky jeho vlastní hanebnosti? Dejte se mě, co vám libo. Nic před vámi nezatajím. Jedno vám mohu předem odpřísáhnout. Když jsem psala onen dopis ve snu, mi nenapadlo, že by mohl ohrozit starého pána, jenž byl mým nejlaskavějším přítelem. Naprosto vám věřím, madam. Jistě by vám bylo bolestné a trapné vyprávět o oněch událostech a snad vám to mohu ulehčit. Snad bude lépe, povím-li já vám, co se událo, a vy mě můžete opravit, dopustím-li se podstatného omylu. Podnět k odeslání dopisu vyšel od Stapletona. Nadiktoval mi jej. Stapleton, tak předpokládám, vám vnukl myšlenku, že byste od dcera Charlese dostala peníze potřebné na soudní poplatky spojené s rozvodovým řízením. Tak jest. A když jste dopis odeslala, přemluvil vás, abyste na schůzku nechodila. Řekl mi, že jeho hrdost nesnese pomyšlení, aby nějaký jiný muž věnoval peníze na takový účel. Řekl, že je sice chudý člověk, ale že je ochoten vynaložit poslední grejcar, když jde o to odstranit překážky, jež brání našemu sňatku. Je to zřejmě charakter velmi důsledný. A pak jste neslyšela nic, dokud jste nečetla v novinách zprávu o smrti sra Charlese. Ne. A musela jste mu přísahat, že nikomu o své schůzce se srem Charlesem nic nepovíte. Ano. Řekl mi, že ta smrt je velmi záhadná a že bych jistě upadla v podezření, kdyby to vyšlo najevo. Tak mě vystrašil, že jsem byla sticha. Chápu, ale ve vašem nitru přece jen vzklíčilo podezření. Znám ho. Ale kdyby se ke mně nebyl zachoval tak proradně, byla bych mu zachovala věrnost. Myslím, že jste celkem za to měla velké štěstí, paní Lyonsová. Byl vám vydán na milost a nemilost a on to věděl a vy jste přece naživu. Po několik měsíců jste chodila těsně při okraji hluboké propasti. A nyní, madam, vám musíme popřát dobrého jítra. Je velmi pravděpodobné, že o sobě v krátké době zase dáme vědět. Poroučím se vám. Kruh důkazů se uzavírá a překážky v naší cestě řídnou jedna po druhé. Brzy budu shrnout tento naprosto jedinečný, v pravém slova smyslu senzační zločin naší doby v souvislou monografickou zprávu. Kriminologičtí odborníci si vzpomenou na obdobné případy z let 650., které se udály v běloruském Grodnu, a pak to ovšem jsou Andersonovy vraždy v severní Karolíně. Leč tento náš případ vykazuje některé znaky osobité, milý Watsonem. Ovšem ani nyní ještě nemáme jasné podklady pro trestní oznámení proti tomuto úskočnému, rafinovanému člověku, ale velmi bych se divil, kdybychom je neměli, až dnes večer půjdeme spát. Londýnský rychlík vjel lomozně do nádraží a z oddílu první třídy vyskočil nevelký, podsaditý, šlachovitý mužík, připomínající bulldoga. Všichni tři jsme si potřásli rukama a podle úcty, s jakou Lestrade hleděl na mého společníka, jsem ihned poznal, že se tento policejní úředník leccos přiučil od doby, kdy poprvé spolupracoval s Sherlockem Holmesem. Živě jsem si pamatoval opovržení, s nímž praktik tenkrát shlížel na teorie logika. Tak co, Holmesi? Zajímavý případ? Největší věc mnoha posledních let, Lestrade. Nemůžeme pomýšlet na cestu dřív než za 2 hodiny a mohli bychom tento volný čas věnovat večeři. To je dobrý nápad. A potom, Lestrade, zbavíme vaše hrdlo londýnské mlhy, neboť je pročistíme douškem čistého nočního vzduchu dartmoorského. Ještě jsem tu v životě nebyl. Nevadí. Mám dojem, že na tuto svou první návštěvu jak živ nezapomenete. Jednou z chyb Sherlocka Holmese, lze-li to vůbec chybou nazvat, byla krajní nechuť zasvětit kohokoliv do podrobností svého plánu dříve, než nadešel bezprostřední okamžik provedení. Nepochybuji, že to částečně pramenilo z jeho vrozené vůdčí povahy,
která si libovala, mohla-li své okolí ovládat a překvapovat. Z části ho Arci měla k mlčenlivosti i opatrnost, která detektiva z povolání nabádá, aby za žádných okolností neriskoval předčasné prozrazení úmyslu. Nechť Holmesovi pohnutky byly takové či onaké, jejich praktický důsledek byl pro jeho spolupracovníky a pro jeho asistenty velmi mrzutý. Často jsem jim jako za této dlouhé noční jízdy. Schylovalo se k osudové zatěžkávací zkoušce. Konečně mělo dojít k závěrečnému měření sil. A přece nám Holmes neřekl ani slovo a já byl odkázán na vlastní dohady, co asi podnikne. Mé nervy se chvěly před tuchou boje, když mi konečně zavanul do tváře chladný vítr a když mi temné pusté prostory po obou stranách vozovky řekly, že jsme zase na blatech. Každý krok koní, každé otočení kol nás přibližovalo k vrcholnému střetnutí. Nemohli jsme hovořit volně, neboť tu s námi byl kočí najatého povozu a museli jsme se tudíž obmezovat na všední konverzaci ve chvílích, kdy naše nervy byly napjaté vzrušením a očekáváním. Pocítil jsem úlevu, když jsme posléze minuli Franklandův dům a já věděl, že se tedy blížíme zámku a tím i k místu akce. Dlouho už bych tu nepřirozenou konverzaci a vynucenou nečinnost asi nebyl vydržel. Nejeli jsme až k zámeckému portálu, ale vystoupili poblíž brány do aleje. Holmes zaplatil Voskovi a nařídil mu, aby se okamžitě vrátil do Coombe Tracey. My sami jsme se vydali pěšky směrem k Stapletonovu domu. Jste ozbrojen, Lestrade? Pokud mám na sobě kalhoty, mám na nich pravou zadní kapsu. A pokud mám nějakou pravou zadní kapsu, mám také něco v ní. Dobrá. Můj přítel a já jsme rovněž opatření pro případné chvíle tísně. Nemohu říct, že byste nás zrovna zahrnoval informacemi, pane Holmesi. Co budeme dělat, až budeme tam, kam jdeme? Budeme čekat, Lestrade. Na mou čest. Není to zrovna veselá krajina. Co to je tamhle vpředu? Světla nějakého domu, ne? To je Stapletonův dům a cíl naší cesty. Aha. Nyní vás musím prosit, abyste šli po špičkách a nemluvili hlasitěji než šeptem. Ještě několik kroků. Opatrně. Tak, to stačí. Tyhle balvany po naší pravici nám poskytnou ideální kryt. Zde počkáme? Ano, zde počkáme. Schovejte se tady do té prohlubně, Lestrade. Ano. A vy, Watsone, vy jste byl v domě, vidíte? Ano. Můžete nám říci rozmístění světnic? Kam vedou ta zamřížovaná okna na tom konci domu, který je nám nejblíže? Myslím, že to jsou okna kuchyně. Ano, a za nimi to jedno, které tak jasně svítí. To je určitě jídelná. Nemají zatažené záclony. Vy tu zdejší situaci znáte nejlépe, Watsone. Jděte potichu a podívejte se, co dělají, ale proboha dejte pozor, ať se neprozradíte, aby nevěděli, že jsou střeženi. Po špičkách jsem ušel zbytek cesty a přikrčil se za zeď jejich nedoživé zahrady. V pokoji byli toliko dva muži, Sir Henry a Stapleton. Oba kouřili doutník a před sebou měli kávu a víno. Stapleton hovořil živě, ale baronet byl bledý a vypadal ustaraně. Stapleton pojednou vstal a opustil světnici. Slyšel jsem vrznout dveře a pak jsem zaslechl křupavý zvuk kročejí na štěrku. Někdo šel po pěšině vedoucí na druhé straně podél zdi, za kterou jsem se krčil.
podíval jsem se přes zítku a viděl jsem Stapletona, jak stojí před vraty velké kolny na konci ovocné zahrady. Klíč se otočil v zámku a když vešel do kůlny, zaslechl jsem zvnitřku podivný šramot. Setrval uvnitř jen asi minutu, pak jsem slyšel znovu otočení klíče. Stapleton mě opět minul a vrátil se do domu. Viděl jsem, jak si zase přisedá k svému hostu. Pak jsem se tiše odplížil tam, kde čekali moji přátelé a všechno jsem jim vypověděl. Říkáte, Watsonem, že tam není paní Stapletonová? Ne, není, Holmesi. Kde tedy může být, když už nikde jinde, leč v kuchyni není světlo? Nedovedu si představit, kde je. Ta mlha nad bařinou se valí k nám, Watsonem. To je zlé. To je opravdu zlé. Je to jediná věc na světě, která by dokázala zhatit mé plány. Teď už snad Baskerville musí každou chvíli přijít. Je už 10 hodin. Náš úspěch, ba dokonce jeho život snad závisí na tom, aby vyšel z domu dřív, než mlha zaplaví stezku. Každou minutou se obrovský bílý chomáč, který jako bílá vata pokrýval polovinu blat, blížil k domu víc a víc. Vzdálenější zeď zahrady již nebylo vidět a koruny stromů vyčnívaly z víru bílé páry. Před našima očima se plíživá chapadla mlhy obtočila kolem obou rohů domu a zbytněla pak a splynula v nízký hustý mrak, nad nímž se prvé patro a střecha domu vyjímaly jako podivná loď, zakotvená v šedivém moři. Nevyjde-li do 4:15, bude pěšina zamlžena. Za půl hodiny nebudeme vidět vlastní ruku, natáhneme-li paži. Neměli bychom, Holmesi, ustoupit na nějaké výše položené místo? Ano, myslím, že by to nemohlo škodit. Pojďme. Pojďme, pozor, ať nesejdeme do bažin, tady už začínají. Tak, dosluž. Nesmíme dopustit, aby byl dohoněn dřív, než by se k nám dostal. Za každou cenu musíme vytrvat, kde nyní jsme. Myslím, že už ho slyším přicházet. Ano. Je to krok z Henryho. Ale počkejte. Teď. Pozor. Přichází to. Byl jsem po Holmesově boku a podíval jsem se na jeho tvář. Byla bledá a triumfální a jeho oči se v měsíčním světle jasně leskly. Ale najednou utkvěly a ustenule se zadívali vpřed a jeho rty se ohromením pootevřely. Vyskočil jsem, svíraje v bezmocné ruce revolver, ale má mysl byla ochrnuta děsivým zjevem, jenž se na nás vyřítil ze stínu mlhy. Byl to pes, pravda. Byl to obrovský pes, černý jak uhel. Ale nebyl to pes, jakého kdy spatřili oči smrtelníka. Oheň mu sršel z otevřené tlamy. Oči muž hnuli řeřavou září. Jeho morda a srst na krku a hruď byly lemovány plápolajícím ohněm. V žádném delíriu nemohl si žádný halucinacemi mořený nemocný mozek představit něco děsnějšího, hrůznějšího, pekelnějšího, než byl netvor, který se na nás vyřítil z hráze mlhy. Dlouhými skoky hnala se černá bestie po pěšině, sledující rychle a přesně stopy šlépějí našeho přítele. Tak ochrnuti jsme byli tímto strašidelným zjevením, že nás minulo dřív, než jsme se vzpamatovali. Ohavné zavití netvora nám potvrdilo, že alespoň jeden z našich výstřelů jej zasáhl. Pes se však nezastavil a dlouhým cvalem pádil dále. Daleko na pěšině jsme viděli Sira Henryho. Stál tváří k nám, obličej bílý v měsíčním světle, ruce zvednuté v nevýslovném děsu a bezmocně zíral na hrozné stvoření, které se po něm hnalo. Rychle k němu, Watsone! Pomoc! Pomoc, nejbuďte! Pomoc! Pomoc!
Holmesovi rány bestí zasáhly v okamžiku, kdy skákala po své oběti. Pes ještě jednou bolestně zavil, zuřivě chňapl do prázdna a převrátil se na hřbet. Jeho 4 tlapy ještě křečovitě zahrabaly do vzduchu a pak se zvíře bezvládně složilo na bok. Sir Henry ležel v bezvědomí tam, kde sklesl k zemi. Rychle se mu rozepěl límec a Holmes si oddychl z hlouby srdce, když viděl, že baronet není raněn a že záchrana přišla včas. Víčka našeho přítele záhy zamříkala a Sir Henry se mátožně pokusil vstát. Lestrade mu vpravil hrdlo své butelky s koněkem mezi zuby a dvojice zděšených očí k nám vzhlédla. Proboha, co to bylo? Co to všude bylo? Ať to bylo cokoliv, Sir Henry. Vymítili jsme rodinné strašidlo jednou provždy a s konečnou platností. Podívejte se na to zvíře. Doga, moc ne, ale... Ne, to není čistokrevná pyrenejská doga ani dánská? Zřejmě kříženec obou. Skoro jako lvice. A také tak dravá. Ale čím jí to plane morga? Fosfor, Holmesi. Natřel jí tlamu a kolem očí fosforem. Ano, rafinovaný fosforový preparát. Fosfor byl zbaven pachu, než by mu bral schopnost sledovat stopu větřením. Sir Henry, musíme se vám velmi omluvit, že jsme vás vystavili takovému úleku. Počítal jsem se psem, leč nikoli s takovouto obludou. A mlha nám nedopřáhla dost času, abychom ji uvítali, jak se patří. Ale Holmesi, zachránil jste mi přece život. Když jsem vás předtím o něj málem připravil. Jste dost silný, abyste mohl vstát? Dejte mi, prosím vás, ještě lok toho koněku a budu zase v pořádku. Tak. A kdybyste teď byli tak laskaví, pánové, a pomohli mi usednout. Tak. Co zamýšlíte učinit nyní? Zatím vás zde nechat, Sir Henry. Nejste schopen podstoupit dnes v noci žádné další otřesy. Posečkáte-li chvíli, půjde pak jeden z nás s vámi zpět na zámek. Musíme dokončit úkol a každá minuta je drahocenná. Usvědčující důkazy již máme, teď ještě potřebujeme toho usvědčeného. Nyní vás musíme opustit. Pojďte, pánové. Nedělejme si iluzi, že nás čeká doma. Spolehněte se, že šel za psem, aby ho mohl odvolat. Ne, v tuto chvíli je už ten tam. Ale dům prohledáme, abychom měli jistotu. Domovní dveře byly otevřené a tak jsme vtrhli dovnitř a prohledali jeden pokoj za druhým. Světlo svítilo jen v jídelně, ale Holmes popadl lampu a neustal, dokud neprohlédl byt do posledního kouta. Po hledaném muži nebylo nikde vidu ani slechu. V prvním patře byl však jeden pokoj uzamčen. Počkejte, Watsone. Někdo je uvnitř. Slyším pláč a něco se tam hýbe. Otevřte. Musíme ty dveře vyrazit. S pistoli v ruce jsme se všichni vřítili dovnitř. Leč nikde nebylo vidu po desperátním zločinci, o kterém jsme se domnívali, že se zde skrývá. Místo něho jsme viděli cosi tak divného a neočekávaného, že jsme na okamžik ustrnuli. Místnost byla v podstatě malým muzeem a všude kolem byly při stěnách zasklené vitríny plné preparovaných motýlů a můr. Uprostřed pokoje stál kolmý dřevěný sloup, jímž kdysi kdosi podepřel starý červotočivý trám nesoucí klenbu stropu. K tomuto kůlu byla přivázána postava zabalená do prostěradel, jimiž byla připoutána k břevnu. V břiku jsme uvolnili pouta, vyjmuli roubík, rozmotali prostěradla a před námi se zhroutila na podlahu paní Stapletonová. Když její krásná hlava klesla na hruď, viděli jsme na její šíji zřetelný jasný rudý pruh poráně karabáčem. Ach, ten surovec boha pustý. Lestrade, jsem s vaší butelkou? Tak, posaďte madam do křesla. Omdlela týráním a vyčerpáním.
Nic se mu nestalo. Uniká? Nemůže nám uniknout, madam. Nemínila jsem manžela. Myslím Sera Henryho. Je živ a zdrav? Ano. A co pes? Je mrtev. Díky Bohu. Díky Bohu. Podívejte se, jak se mnou zacházel. Vidíte ty podlitiny? Ale to nic není, to je to nejmenší. Mysl a duši mi mučil a zneuctil. Všechno bych byla vydržela. Zlé zacházení a samotu. Život plný klamu a podvodu. Všechno jsem vydržela. Dokud jsem věřila, že mě miluje. Ale nyní vím, že jsem i v tom ohledu nebyla nic víc, než oběť šalby a nástroj v jeho ruce. Nejste mu zřejmě nakloněna, madam. Povězte nám tedy, kde ho nalezneme. Pomohla jste mu kdy konat zlo, pomozte nyní nám. A mnohé tím očiníte. Je jen jedno místo, kam mohl uprchnout. Uprostřed Grimpenské bažiny je ostrov a na něm opuštěný cínový důl. Tam choval svého psa. A tam si také pro případné chvíle tísně zřídil útočiště. To je místo, kam jistě utekl. Aha. Ale venku je hustá mlha. Nikdo by dnes v noci nemohl najít cestu do Grimpenské bažiny. Najde cestu do bažiny, to ano, ale nikdy nenajde, jak z ní ven. Jak pak by dnes v noci mohl vidět ty značky? Spolu jsme je umístili, on a já jsme vyznačkovali pěšinu bažinami. Kéž jsem ty kolíky a proutí dnes mohla vytrhat. Pak by vám Věru byl vydán na milost a nemilost. Bylo zřejmé, že bychom ho marně stíhali, dokud se mlha nezvedne. Svěřili jsme tedy zatím Stapletonův dům Lestradově péči a Holmes a já jsme doprovodili baroneta zpět na zámek. Nyní již nebylo možno tajit mu příběh manželů Stapletonových, ale když zvěděl pravdu o ženě, kterou miloval, snesl ránu jako pravý muž. Leč důsledky setkání s příšerným psem se projevily otřesem nervů a než se rozednilo, blouznil ve vysoké horečce. Doktor Mortimer bděl u jeho lože a ošetřoval ho. Ráno, jež následovalo po smrti psa, se mlha zvedla a paní Stapletonová nás zavedla na místo, kde kdysi objevili pěšinu vedoucí bažinami. Ze zahnívajícího rákosí a z bujného porostu slizkých vodních rostlin stoupaly nám do chřípí pach rozkladu a těžké výpary choroboplodných miasmat. Přilnavá síla bahna nás chytala za paty, i když jsme šli po pěšině. A když jsme, uchýlivše se od ní, zapadali až po kolena, měli jsme dojem, že nás čísi poťouchlá zlomyslná ruka stahuje do hnusných hlubin. Jen jednou jsme spatřili doklad, že už někdo před námi vykonal tuto nebezpečnou cestu. Ostrůvek suchopíru zachránil před bahnem jakýsi tmavý předmět, který zbílý vyčníval. Holmes, jenž jej zahlédl a sešel proň z pěšiny, zabořil se do bahna popás a nebýt nás, který jsme ho vytáhli, jak živ by už nebyl vkročil na pevnou zemi. Ve zdvižené pravici třímal starou černou botu. Bocne, představte si, uvnitř boty je značka firmy Mayer z Toronto. Zřejmě pohřešovaná bota našeho přítele Sera Henryho. Odhozená jsem prchajícím Stapletonem, Holmes. Tak jest. Použil ji k tomu, aby psa nasadil na stopu a podržel ji v ruce. Ještě ji držel, když zjistil, že prohrál a že je konec. A na tomto místě ji při útěku zahodil. Víme tedy aspoň, že až sem se dostal živ. Nebylo nám souzeno, abychom se dozvěděli víc, ačkoliv jsme si mnohé mohli domyslet. Vydávala-li země pravdivé svědectví,
Pak Stapleton nikdy nedosáhl ostrova svého útočiště, ke kterému se prodíral mlhou předešlé noci. Někde v nitru velké Grimpenské bažiny, v hlubinách obrovského moře bahna, kterého vsálo, leží navěky pohřben ten člověk kamenného, krutého srdce. Mnohé stopy po Stapletonovi jsme nalezli na samém ostrově v bažinách, kde přechovával svého divokého spojence. V jedné z chat ukazovala skoba na stěně řetěz a množství ohlodaných kostí místo, kde zvíře bylo drženo. Mezi nimi byla i kostra pokrytá přischlými hnědými chlupy. Pes. Na mou duši dlouhosrstý kokršpaněl. Chudák Mortimer se tedy se svým miláčkem už neschledá. Přátelé, nemyslím, že toto místo chová nějaké další tajemství, na které bychom ještě nebyli přišli. Stapleton mohl ukrýt svého psa, ale nemohl umlčet jeho hlas. A tak se vysvětluje vytí, jež ani ve dne nebylo milé slyšet. V případě potřeby mohl psa mít také v kolně za svým domem, ale bylo to velmi riskantní. A odvážil se toho jen v ten vrcholný den, o němž se domníval, že bude úspěchem korunovat všechno jeho úsilí. Přátelé, řekl jsem to v Londýně a říkám nyní znova, že jsme ještě nikdy nemohli vystopovat a zneškodnit nebezpečnějšího člověka, než je ten, který zde v těchto zelenavých bažinách leží. Nože, pojďme již odtud. Když jsme za několik týdnů jednoho sichravého večera seděli se sirem Henrym v Holmesově pracovně na Baker Streetu, byly už všechny podrobnosti případu jasné. Má šetření prokázala nad jakoukoliv pochybnost, že rodinný portrét nelhal a že Stapleton byl skutečně z rodu Baskerville. Byl patrně synem onoho Rogera Baskervilla, strýcova mladšího bratra, který s pošramocenou reputací uprchl do Jižní Ameriky, ale tvrdilo se, že tam zemřel neženat. Ano, to se tvrdilo. Ve skutečnosti se oženil a měl syna, právě toho našeho chasníka, jen se vydával za Stapletona, jehož pravé jméno bylo po otci, Roger Baskerville. Pojal za manželku Beryl Garciovou, jednu z krasavic z Kostariky. Přisvojil si značnou částku veřejných peněz a změnil své jméno na Vandeleur. Potom prchl do Anglie a zařídil si v Yorkshire soukromou školu. Škola ji začala slibně, pozbyla dobré pověsti a posléze musela být uzavřena. A pak zřejmě považoval za záhodné změnit své jméno podruhé, a sice na Stapleton, a přestěhovat se do Jižní Anglie. Ano, a svou manželku vydávat za sestru. Chtěli použít jako vějičky. Stapleton zřejmě pátral a zjistil, že mezi ním a mezi velkým bohatstvím jeho rodu stojí pouze 2 životy. Strýce Charlese a můj. Tak jest, Sir Henry. Byl odhodlán zmocnit se baskervillského panství jakýmkoliv způsobem. Nejdříve se usadil co nejblíže sídla svých předků. Druhou etapou bylo navázání a pěstování přátelských styků se Sirem Charlesem a ostatními sousedy. Sir Charles sám pověděl Stapletonovi o psu, který pronásleduje rod Baskervillů, a připravil tak cestu své vlastní smrti. Stapleton věděl, že Sir Charles má slabé srdce a že by ho úlek zabil. Ano. A proto si tehdy opatřil to pekelné zvíře. Ovšem, příležitost se mu nenaskytla ihned. Nebylo nijak možné vylákat starého pána posetnění z zámecké zahrady na Blata. Pomohla mu náhoda. Sir Charles, jim si Stapletona oblíbil, ho učinil vyslancem své dobročinnosti, když chtěl pomoci té nešťastné paní Lyonsové. Vydávají se za svobodného muže, Stapleton ji zcela ovládl a nakonec jí řekl, že si ji vezme, dosáhne-li rozvodu. Přiměl paní Lyonsovou, aby napsala dopis Charlesovi s prosbou o schůzku. Potom jí však přemluvil, aby na schůzku nejela. Nyní měl volné pole a kýženou příležitost. Onoho večera dojel z Tracy domů ještě včas, aby mohl dojít pro psa, nalíčit ho tou pekelnou pastou a přivést zvíře k brance, u níž měl starý pán čekat. Pes, poštvaný svým pánem, přeskočil laťovou branku a pronásledoval nešťastného baroneta, jenž prchal Tisovou alejí. Sir Charles na konci aleje klesl mrtev k zemi. Srdeční choroba a hrůza ho zabili.
Stapleton psa odvolal a pospíšil s ním do jeho doupěte v Greenpenské bařině. První polovina plánu byla tedy úspěšně provedena, hleč druhá a sice obtížnější ještě zbývala. Ta se týkala mne. Patrně se o mě jako o dědici dozvěděl od doktora Mortimera. Ano, ten ho také zevrubně informoval o vašem příjezdu, Sir Henry. Stapleton uvažoval, jak by vás mohl usmrtit již v Londýně. Opatřen falešným plnovousem sledoval doktora Mortimera do Baker Streetu a pak na nádraží a odtud k hotelu Northumberland. Zřejmě věděl, na koho se Mortimer v Baker Streetu obrací a udělal si z nás dobrý den, pamatujete se? Ano. A co paní Stapletonová? Ta tušila, co její manžel zamýšlí? Ano, ale žila ve věčném strachu před ním. A byla to bázeň věru odůvodněná jeho brutalitou. Po dlouhém uvažování odhodlala se vás varovat. Dobře věděla, že váš život je ohrožen. To ona vystřihla slova vzkazu z novin a dopis adresovala fingovaným rukopisem, že? Ano, byla to ona. Když jsem totiž hledal průsvitku, přidržel jsem si papír těsně u očí a přitom jsem ucítil slabou vůni parfému, jenž se prodává pod označením bílý jasmín. Nože existuje 75 druhů voňavek, Sir Henry, a odborný kriminolog je povinen znát je tak dobře, aby mohl identifikovat kteroukoliv z nich. Voňavka nasvědčovala tomu, že s dopisem má něco společného nějaká žena. A od té chvíle jsem se v myšlenkách začal zabývat Stapletonovými. Pro Stapletona bylo tedy krajně důležité nabít nějakou součást mého oděvu. Ano, aby měl něco, čím se nasadit na stopu. Tučným úplatkem získal na pomoc hotelového cídiče nebo pokojské. Náhoda však tomu chtěla, že první bota byla z brusu nová a pro jeho účely tedy bezcenná. Postaral se tedy, abych ji dostal zpět a dal si přinést jinou. Byl to velmi poučný incident, Sir Henry. Neboť celá tato transakce mi byla důkazem, že máme co dělat s opravdovým psem. Žádná jiná hypotéza nemohla vysvětlit tuto usilovnou snahu dostat starou botu a tento naprostý nezájem o botu novou. Čím pošetilejší, čím grotesknější je nějaká příhoda, tím bedlivější pozornosti si zasluhuje. A právě ten bod, který věc zdánlivě nejvíc zatemňuje, věc s největší pravděpodobností nejlépe vysvětlí. Je-li arci přesně zvážen a vědecky analyzován. Dospěl jste tedy k poznatku, že jde o skutečného psa a k dohadu, kdo asi je zločincem, ještě dříve, než jsme se vůbec vydali do Devonshireu. Ano, tak je, Sir Henry. Tajně jsem pobýval na Blatech v době, kdy jste se domnívali, že jsem se nehnul z Londýna. Na Blata se mnou přijel Cartwright, který mi nejen dodával jídlo, ale pozoroval vás oba, pánové. Takže jsem měl zprávy ze dvou míst zároveň. V době, kdy jsem se s vámi na Blatech setkal, znal jste již dokonale celý případ, že? Ale neměl jsem žádného důkazu, ocne, s nímž by bylo možno předstoupit před porotu. Na tom se mnoho nezměnilo ani tehdy, když Stapleton spáchal vražedný útok, jemuž místo vás, Sir Henry, padl za oběť nešťastný trestanec. Stále ještě jsme proti vrahovi neměli důkazu. Nezbývalo tedy nic jiného, než dopadnout ho in flagranti. Za tím účelem jste ovšem museli použít jako vnadidla mne. Ano, Sir Henry. Přiznávám, že jsme dosáhli úspěchu za cenu klientovi újmy. Nebezpečí, kterému jste byl vystaven, vrhá ovšem stín na způsob, jakým jsem řídil průběh operace, ale nemohli jsme předvídat, že zvíře poskytne tak paralyzující podívanou. Byl to strašný otřes, víte, Sir Henry? Naštěstí přechodný, Holmesy. Víte, pánové, nejvíc mne v celém tom ponurém případu zasáhla faleš Beryl Stapletonové. Mé city k ní byly opravdu hluboké a upřímné. Je třeba promluvit i o roli, kterou ona sehrála. Není pochybnosti, že byla poslušná Stapletona, to buď z lásky nebo ze strachu, nebo možná z obojího. Na skutečný odpor z její strany narazil Stapleton teprve tehdy, když ji chtěl učinit přímou spolupachatelkou vraždy. Byla ochotna varovat vás, Sir Henry, pokud tak mohla učinit, aniž prozradí svého manžela. A skutečně se o to znovu a znovu pokoušela. Vaše láska k Beryl byla Stapletonovi zárukou, že k ním budete často chodit a že se tedy dříve nebo později naskytne příležitost, po které pás jednou se sice neovládl a vzkypěl žárlivostí. Ano, toho jsem byl svědkem. Avšak později námluvám na oko přál. V kritický den se však manželka vzepřela. Následovala bouřlivá scéna, za které jí poprvé naznačil, že má sokyni v lásce. V mžiku se její věrnost a odanost změnily v planoucí nenávist. Stapleton jí tedy přivázal k pilíři
aby vás nemohla varovat. Ano, ano. A nyní zbývá, pánové, ještě jeden problém. Jak by Stapleton byl vysvětlil, proč, ač příslušník našeho rodu, žil tak dlouho pod falešným jménem a nazapřenou v takové blízkosti panství? Jak by se byl mohl hlásit o dědictví, aniž by vzbudil podezření a zavdal podnět k vyšetřování? O tom mi pověděla paní Stapletonová. Slyšela svého manžela několikrát o tom mluvit. Chtěl tento problém řešit jedním ze 3 způsobů. Buď mohl dědický nárok uplatnit v Jižní Americe, kde mohl před britskými úřady prokázat svou totožnost a tak získat celé bohatství, aniž přišel vůbec do Anglie. Nebo mohl zvolit dokonalé přestrojení pro krátkou dobu, po kterou by musel prodlít v Londýně. Nebo do třetice mohl nastrčit nějakého spolupachatele, kterého by vybavil potřebnými listinami a jenž by se vydával za dědice. S tímto člověkem by se pak byl rozdělil o zisk. Ze všeho, co o Stapletonovi víme, můžeme s jistotou předpokládat, že by nějaké východisko byl našel. Celý sled událostí byl zkrátka z hlediska muže, který si říkal Stapleton, veskrze cílevědomý, logický a přímý, pánové. A to je všechno. No, máme za sebou mnoho týdnů namáhavé práce a myslím, že bychom alespoň jeden večer mohli věnovat myšlenkám poněkud příjemnějším. Mám loži na igenoty. Slyšeli jste již Eduarda Dereske? Smím vás tedy poprosit, abyste byli za půl hodiny připraveni k odchodu? Mohli bychom se cestou stavit u Marciniho a něco tam pojít, co říkáte. To je dobrý nápad, Holmesy. Výborně, Holmesy. Ale pod jednou podmínkou, Sir Henry. Už ani slova o psu Baskervillském.